Není, není, není. Všichni kazí, zohavují, na co sáhnou. Nikdo nic dobrého neudělá. Hospodin na lidi pohlíží z nebe, chce vidět, má-li kdo rozum. Dotazuje-li se o boží vůli. Zpronevěřili se všichni, zrohli se do jednoho. Nikdo nic dobrého neudělá, naprosto nikdo. Což nevědí všichni, kdo páchají ničemnosti, kdo jedí můj lid, jako by jedli chleba. Tíhle hospodina nevzývají, že se jednou třás budou strachem. S pokolením spravedlivého je Bůh, hradu poníženého osouzíte, ale hospodin je jeho útočiště. Svého lidu bude jako měl.